Takže si zamítneme teď ze funkce hráč proti hráči, kdy máte vysvětlovku v PvP, můžete bojovat sám nebo proti ostatním v bitvě o navládu v Iberii. V duelech a na duely no duely prostě. A duel, tak kliknete na to hrát. Kliknete na něj pravým tlačítkem myši, tam se objeví tabulka a dáte slovíčko souboj. Potom otevřené PvPčka, to je, vy můžete zaútočit na protihráče kdykoliv bez potřeby a nebo požadování souboje. Takže když ho porazíš, tak získáš body úspěchu a pověst. Dobývání, je to každý den takzvaná PvP událost, které mají království Darion a Valorian možnost zabrat strategicky důležitá území. Každý klán, který bude dobývat oblast, získá body z výsledku. Celkové body na konci týdne rozhodnou. Zase tyto klany můžou zúčastnit dobývání zámků. Dobývání zámků, no td. Tak.